Psal se rok 1930 a na stole v kanceláři mi přistála hromádka papírů. Živnost moc nešla, co mě vykopli od policie, tak jsem čekal nezaplacený účty, ale chyba lávky. Posluhovačka mi tam nechala letáky o ztracených psech. Poslední dobou se ztrácejí jako plátky uzenýho bůčku z talíře při návštěvě lakopí tchýně. Říkal jsem si, že včerejší kafe mi snad rozhybe mozek, ale víte co? Ono to člověku rozhybe spíš střeva. Tyhle dva psy měli evidentně pořádnou smůlu. Namočili se do něčeho velkého a nebyli sami. Ten týden se v celý zemi ztratila fůra různých hafanů. Já tyhle případy nedělám. Radši řeším zaběhnutý manželi bohatých paníček z města. Víc to sype. Jenže tady už začíná i to pořádný balík. Zmizely desítky psů a každý majitel vypsal odměnu. V novinách psali, že to má na svědomí nějaká banda, co vozí psy do Orientu, ale to mi smrdí. Bude v tom něco jiného. Chtělo by to pomoc. A nejen tak lidé jako syndikát detektivů. Organizace, co mě před 5 lety vykopla, protože jsem kašlal na jejich pravidla. Ne, to je blbej nápad. Jenže prachy docházejí a ten případ krádež okultních předmětů z Národního muzea nikam nevede. Nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. Tu bandu chabrusáků z ochranky určitě podplatili. Ale však na mě si nepřijdou. No, dobře. Zatím se těm ořechům podíváme na zoubek. Některý z nich vidím poprvé v životě. Takový určitě přitáhnou pozornost, když je někdo vláčí po ulici. Půjdu se poptat chlápku do jednoho vinohradského pajzlu, jestli něco nezahlídli. A když už tam budu, dám si nějaký život a budič. Bůh ví, že ho budu potřebovat. You said inside.